Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, byl jsem se tady podívat na šperky a drahý kameny. Je to tady hodně pěkný, mně se líbily hlavně hodinky a autorských šperků různých firem. Pro ty z vás, kteří tady nemůžou být, tak se určitě přijďte podívat zítra, je to tu moc pěkný, lidi, tak se mějte a čus.